Jak nosit dvouměsíční miminko jinak než v klubíčku, začíná být zvědavá a chce se rozhlížet. Nevím, v jakém klubíčku nosí vám miminka, já si to položím okem. Nevím, v jakém klubíčku nosí vám maminka, ale ideální manipulace s dvouměsíčním děťátkem je taková, tak jak jsem zase už párkrát jsem předeslala, že pokud je dítě unavené nebo spinká, tak pokud spinká, tak doporučuji přenášet to dítě na té péřové peřince a polštářku a pokud možno nechat ho spinkat, brát to vážně, že to dítě se potřebuje vyspat a že ideálně ho nebudí, tak všechno udělat velmi pomalu, podhmátnout tu peřinu pod polštář, velmi pomalu zvednout, velmi pomalu přenést třeba do kočárku a tam ho znova zahnízdit, protože to hnízdo se dá dát i do kočárku. Takže to, a když je vezmete i s tou peřinkou a polštářkem, tak můžete brát doslova pod hlavu jednou rukou a pod polštář a pod všechno druhou rukou, anebo i z boku můžete a velmi, velmi pomalinku přenést a zase položíte, zastabilizujete, i spod té peřiny vytáhnete a teď velmi pomalu hnízdíte a od toho děláte pšt. Pokud je dítě bdí a chcete ho jenom krátce přenést, tak můžete stále používat toho zajíčka, ale doporučuji ho používat velmi omezeně, protože to není způsob zvedání, který by napovídal a dá dítěti jeho možnosti, jak on jednou bude moci se zvedat sám. Takže je velice důležité přicházet k dítěti od nožiček, aby mělo důvod se na vás podívat směrem dolů, tím, že se podívá dolů, tak sklopí oči a přitáhne si tady tyhle svaly, které bude jednou potřebovat i k trávení a hlavně k mluvení, aby dobře komunikovalo, aby slovovalo hlásky, takže se takto podívá a vy s ním navazujete kontakt, buďte velmi pomalý, opatrný, klidný, čekejte na jeho reakce, ať se podívá, když se nepodívá, tak mu pomožte k tomu prvnímu kroku. Další krok je podložit ruce pod ručičky, jenom ruce zvednout, ne tělíčko, aby opravdu tím zvednutím rukou se dostalo na celá záda, jsem pořád pod dítětem a zvednu jenom špičku hlavičky, to znamená až tam to temeno, a aby se na mě podívalo a pak hned vložím buď levou, střídavě levou, jednou levou, jednou pravou rukou, takže abyste dobře viděli, dám tam teda, to je moje levá, na celou dlaň, prstama hezky obejmu hlavičku, navážu kontakt, druhou rukou položím dítěti ručičku na jeho tělíčko, aby mu neklesla do zapažení po zvednutí, protože ta zemská přitažlivost bude fungovat a ruka mezi nožkama zajede pod zadeček jenom posledním článkem prstů a roztáhnete ty prstíky tak, abyste podložili i stehna, naklopíte si dítě, to znamená si přidřepnete, tím se posílíte hezky stehna, již dělítka kolena a zvednete si děťátko do takového polosedu. A tím se mu bude i lépe zase rozhlížet, bude spokojenější, zvednete velmi pomalu, protože má pomalé orientační schopnosti, přenesete z místa na místo a není to nějakému dlouhému nošení, hned zase posadíte na zadeček, na záda, vytáhnete ruku spod zadečku, zastabilizujete tělíčko a vytáhnete hezky ruku spoza záhlaví a komunikujete. Když má tendenci dítě se zvedat ten hrudníček, tak pořád nejen lehká ruka, ale opravdu lehký tlak, i když se mu možná trošičku hurdýká, dýchá proti odporu, ale to má také svůj význam, protože když dýchá chvilinku proti odporu, tak si zlepšuje sílu mezižebrních svalů a dokonce i kapacitu plic. Tak to je zvedání a pokládání přes zajíčka. To tak použijte možná pětkrát denně, ale víckrát ne. Daleko důležitější je naučit se zvedat takovým způsobem, jakým se má to dítě jednou naučit zvedat samo a který je navíc velmi užitečný pro jeho celkový vývoj. A ten způsob vychází jednoznačně z toho, že to dítě se musí položit na celá záda. A i když to ten novorozenec neumí, tak tím vždycky musíme začít. To znamená zase, ahoj, zvednu tě, koukni se na mě, tady jsem. I když je na peřince nebo na pevnější podložce, nedoporučuji těm, ty miminka jsou spíš pořád na pelíšku z té péřové peřinky a polštářku, ale když už je máte na pevnější podložce, to znamená nějaké molitanové, tak i odtud. Takže základ je nejdříve navažte kontakt a chtějte, aby se na vás podívalo, aby se zastabilizovalo těžištěm na celá záda
A poté ho lákejte ke zvednutí končetin. Ahoj, ruce, pojď, maminka tě zvedne do náruče, pojďte z ručičky nahoru, pojďte a co vy nožičky, také se zvedněte, protože vy ho cíleně motivujete k tomu, aby si lehlo na celá záda a aby začalo zvedat ručky a nožky nad podložku, byť už z té roviny. Přece jenom se líp zvedají z pelíšku, protože jsou už poměrně vysoko ty nohy, hůř se zvedají z podložky, tak je tam třeba občas pomoci, ale pomáháme stále méně. Následně doporučuji na tu stranu, na kterou chcete otáčet, pokud chci otáčet na stranu na vaši, tak si povolím ručku a nožku na této straně, zůstávám pod dítětem, nalezu mu do zorného úhlu vysoko, vezmu si hračku a pracuju s ní nad těličkem, ne vysoko, ale tak, aby se dotýkala ručička i nožička a lákám ho nejdříve hlavičku, ať se otočí na mě a na hračku a čekám, až to udělá hlavička. Teprve až když to udělá hlavička, že se otočí, pak pomáhám tělíčku i těm maličkým miminkům, protože maminka se ptá na dvouměsíční miminko a pomalinku ho otáčím na bok a cíleně, aby nezaklonilo hlavičku. Pokud by zaklonilo hlavičku, položím hračku, zachytím si ty ručičky takto zhora a udělám takovou labutí ruku, že zachytím trošičku pánev směrem do podložky a takovou labutí rukou, jako jenom tu špičku hlavičky zhora lákám, aby se na mě podívalo a opět lákám na hračku. Někdy kladou ty děti odpor, musím tam tu ruku bříška nechat a vytvořit takový jakoby protitlak. A až se uvolní, zůstanu a takovýmto způsobem ho ještě nalákám a si třeba zamává ručičkou. Můžu mu také už učit, můžu ho už učit, že tu ručičku spodní u tělíčka, pod tělíčkem si může pokrčit, protože kolem mě bude rotovat. A když ji chci vzít do náruče, tak já tam vložím pod ručičky svou dlaň, kdy vlastně zapíchnu tu špičku ruky do podložky a tu dlaň roztáhnu do takové misky pod celé jeho bříško a dotočím na bříško. A nechám ho na chvíličku na tom bříšku, na té mé dlani ležet, aby se podívalo na to, co je kolem něho, aby si osvojilo tu podložku, oňufalo ji, podívalo se na ně takové, aby mu nebyla cizí, aby se kolínka dostaly vlivem zemské přitažlivosti i ručky vlivem zemské přitažlivosti k podložce. Můžeme tak dokonce i nechat to děťátko lehce pérovat, že na těch ručičkách jako kdyby trošku lehce pérujeme, to můžeme zkusit takovým jemným pohoupnutím. A pak ho teprve zvedáme nahoru do své náruče, do takzvaného klokánka, kde si ho zaboříme zadečkem pod prsa, necháme ho stále v lehkém předklonu, uhladíme mu hlavičku a dá se nosit teda v tom klokánkovi po chviličce střídavě na levé a pravé ruce. To znamená, ukazujeme mu všechno, pokládáme dolů, upozorňujeme ho na všechny barevné věci pod jeho čumáčkem. Minimálně kolem něho chodíme vysoko do rodiče nebo další lidé, protože ono by jinak zaklánělo hlavičku a následně napažovalo ručičky. Takže dívá se dolů. Když visí hlavička, je to vždycky lepší pro to dítě, protože si protáhne uši, krásně si prokrví mozek protáhnou se i obratle a i uvolní se to napětí svalů. Je to daleko lepší, než když se zaklání a zapažuje, takže tomu se bráníme. No a výměna ruky jednoduše pod ručičku, malíková hrana, pod malíkovou hranu vytvoříme stříšku, zachytíme bříško a jsme na druhé ruce s tím, že pozor, nesmíme ho přiklopit zase zády k sobě pořád v polosedu. A znovala, a co je dobré, také lákat ty ručičky, aby držely hračku, nebo aby se dotýkali, nebo aby pracovali tou ručičkou před očičkama. Tak další dobrý úchop pro dvouměsíční děti je tygřík. A do toho tygříka se dostanete velice snadno z toho klokánka, že se současně předkloníte, vytočíte dítě k volné ruce a tu volnou ruku zapíchnete mezi ručičky, až zachytíte vzdálenější stehínko. Hezky si ho upravíte tak, aby hlavička byla výše než pánev, takovým pídělkovým způsobem se dostanete spod bříška a zachytíte malíkovou hranou kolínka, tak, aby se dostali do pravého úhlu pod bříško, opravdu hlava výš než pánev a vám je to pohodlné. I když někdy ty děti zapažují ručičku, tak je potřeba jim tady palec dát do lokýtku, hezky ohnout a dát před čumáček, tak hezky položit. Všechno jemně, něžně, já to chápu, že vám to ze začátku nemusí ani jít, že to všechno bude poměrně náročné, než se vaše ruce sehrají, než získáte cit, než začne s vámi spolupracovat dítě.
ale stojí to za to. Stojí to za to, protože tyhle pozice tomu dítěti dávají velkou šanci a možnost rozhlížet se, schoulit se, víceméně přitáhnout nožičky k bříšku, lépe potom trávit, odcházet středním plynům, do toho posilují tím, že drží tu hlavičku a snaží se rozhlížet, tak zapojují krásně šijní svaly, tím, že dostávají vlivem zemské přitažlivosti ručička, nožičky pod tělíčko, tak to chápu jako normu a fakt to stojí za to. Je potřeba překládat vždycky děti z jedné ruky na druhou, jednak kvůli dítěti, protože úplně jiné možnosti a podmínky má na pravé ruce a bude mít jiné podmínky na levé ruce, stejně tak ale i pro vás, protože kdybyste vynosili jako maminka a tatínkové jenom na jedné straně, tak by byl problém, vytvořili byste si sami problém se svou páteří, se svýma rukama, šlachama, mohli byste opravdu mít potíže pak vy a je třeba, abyste se chránili, protože kdo musí být nejzdravější, vy rodiče, abyste dokázali potom svému dítěti nabídnout dobrou péči. Takže přehmat je, že se až chcete dostat až pod ruku, abyste se tam dostali, tak jenom uvolníte tady tuto ruku, teď se pořádně zachytíte bříško dítěte, díky předklonu se dostanete s děťátkem také do předklonu, uvolníte ruku a zase si vložíte ruku pod stehna, nebudete dřet zhora, nebudete dřet jedno stehno ani druhé stehno, nesmí ta jedna noha být jinak než druhá, je ideální podložit celou tu dlaň pod stehna, tak aby jenom palec vyčníval a tady ten ukazováček a tady zápěstí a ukazováček, aby se dostal pod kolena, aby to dítě jako kdyby sedělo na té dlaní a z druhé strany leží bříškem na dlaní druhé ruky. Takže zase jenom vyměníme ruce, tak jak jsme si ukazovali, uvolníme ruku pod ručičku, pod malíkovou hranu stříška zachytit a máme druhou volnou ruku a zase stejným způsobem předklon, vyrotování, zachycení a dostanete to děťátko zase do tygříka, uvolníte a zase lákáte, aby děťátko bylo takové zbalené. Žádná pozice není tak dobrá, abyste v ní drželi déle než půl minuty, minutu, takže opravdu, i když se vám tamto děťátko vypadá velmi spokojeně, tak po chvilce velmi, velmi plynule přecházíte z jedné polohy do druhé. Ta manipulace, cílem manipulace není to dítě jenom uchlácholit. Oni se většinou opravdu i sklidní při této manipulaci, když se to naučíte a budete to dělat velice klidně, citlivě a pomaličku. A cílem není jenom dítě unosit a uchlácholit, ale cílem je to děťátko i zabavit, odreagovat jeho pozornost od jeho starostí, jestli ho bolí bříško nebo zoubky, nebo prostě se zrovna nudilo, tak odreagovat jeho pozornost, zabavit ho, uspokojit ho fyzicky nějakou aktivitou, která mu je příjemná ve vašich teplých dlaních a ve vaší láskyplné náruči a také komunikaci a svou přítomnosti a těmi doteky vůbec, které mu nabízíte, ho i psychicky uspokojíte. Takže cílem opravdu není unosit. Cílem je příjemně unavit, psychicky uspokojit, tak aby po takové manipulaci příjemné, kdy třeba kombinujete klokánek na levé ruce, tygřík třeba na pravé ruce a pak zase klokánek zleva na pravou ruku, tak zase potom do tygříka na levou ruku a měnit ty polohy, tak aby bylo tak příjemně unavené třeba po 5, 7, 10 minutách, že když ho položíte zase zpátky na to hnízdečko a uvolníte mu plínečku, samozřejmě bez kalhot, bez ponožek, jenom v lehké vody, nejlépe zavinovacím vody odepnout klidně, protože pak jim je teplo, jak oni totiž makají, tak se zahřejí, jim je velice teploučko, stojí za to jim to vody i trošku odepnout, eventuálně někdy jim vytáhnout ručičky z vody a ty leží jenom na tom vody chviličku i nahaté jenom v plínečce a věřte mi, že mají šanci být hodně spokojené. Takže maminka, která se ptala, jak nosit 2měsíční miminko jinak než v klubičku, to znamená, že ukážu to klubičko nakonec, takže z těch říká, se vrátíme, podložíme, uvolníme ruku, zachytíme do předklonu a můžeme jít do klubička tak, že zase ta volná ruka zachytí stehínko a teď si posouvám to děťátko, jak potřebuju, tak, aby se ta hlavička dostala do loketní jamky. Nesmí se dostat nahoru, ani na paži, ani tady úplně k rameni. Mohla by se dostat, ale hůř se tam drží, je to daleko náročnější pro rodiče, je to daleko lepší, když se dostane jenom k loketní jamce, do loketní jamky a tak se zase schoulí. Přitulím to děťátko a teprve teď se zvedám a už ho mám krásně v náručí. Cílem této polohy boční, v tom bočním zvýšeném kloubičku je, abychom na sebe hezky viděli, aby to děťátko bylo víceméně opět v ose, se ručičkama a nožičkama před tělíčkem, hlavičkou výše než pánev, aby vidělo nejen na mě,
a na širší okolí. Když totiž nosíváme děti potom ve vyvýšeném klubičku, tak už na sebe tolik nevidíme. A udržet ve vyvýšeném klubičku správně, což také samozřejmě jde, a nebylo by to špatné, kdybyste to udrželi správně, ale je to velmi těžké fyzicky, tak potom ti rodiče mají tendenci přitlačit struku, protože už nemůžou. Pak se dostane dítě kolikrát takhle do vychýlení, pak mu ještě klouže hlavička, jedna ruka má jiné možnosti než druhá. A pokud se to děje potom ještě takto častěji a stále na stejné ruce, pak to samozřejmě zase dojde k podobnému problému nebo k tomu problému, který tady zase popisovala maminka v prvním dotazu, že se vytáčel hlavičkou pořád doleva a zakláněl hlavičku. Stejně tak není vhodné nosit to děťátko na předloktí vodorovně s jednou rukou za tělem maminky, druhou volně, protože zase ta ruka je v hůčička a jestli to dítě nemá žádnou oporu, tak logicky ta zemská přitažlivost je neúprosná, ta tlačí všechno, co je těžké, kolmo dolů, takže dítě zaklání hlavičku, uklání, vyklání, padá mu jedna ruka, druhá, kolikrát to jsou už další nohy, tak i ty klesají a tím pádem to dítě se automaticky v té náruči dostává do prohnutí. Když tomu ještě přidáte pak na přásání, tak to je opravdu obrovský záběr a dochází k velkým tlakům na páteř v krční oblasti, vedení krajně podobně, jak je to ve svislé pozici. Když se podíváte na dítě, podíváte se a ještě ho psáte, anebo má vykloněnou, ukloněnou hlavičku, je to pro něho opravdu velice složité a těžké. Oni to přežijí, ty děti, samozřejmě nic takového, když se to občas stane, tak se nic neděje. Ale my se tady spíš bavíme o tom, co je pro ty děti dobré, na co se zaměřit, co mu nabídnout, pokud možno co nejpravidelněji a nejčastěji, co jenom můžete, protože věřte, že dítě ovlivňuje ne to, co mu nabídneme občas, nebo to, co se občas stane, ale na naše dítě ovlivňuje nejvíce to, co se mu děje naprosto pravidelně, což jsou podmínky ke spánku, při manipulaci s dítětem, odkud přicházíte, jakým tempem s dítětem pracujete, mluvíte, zacházíte a tak dále. Stojí za to si ty návyky osvojit. Thank you.